Dám. Počkej, ještě znova. Skákání z balónu a je to 7. část a řekneme vám něco. Jestli chcete, aby jsme natočili ten horor, jak jsme říkali v 6, tak to napište do komentáře a my to spočítáme, kolik bude hlasů ne a ano. Tak a to prostě čeho bude víc, tak vyhrává. Tak, můžeme začít. Takže vám chci něco ještě připomenout. Koníček teď nemůže, to je holka, protože je teďka v lanovce. A tady kolegyně, no ta vám pak řekne, jestli chce horor nebo ne. Chceš? Ano. No a já, ona mě přemluvila, tak já taky. A kdybyste nechtěli, tak nemusíte, není to povinný. Ale nám je to úplně jedno. Ale ty horory jsou takový, že se z toho bojíte někteří. Takže my budeme natáčet takový, prostě něco, aby to nebylo tak jako strašidelný. Protože to je většinou hrozně strašidelný, že jo? Ano. Se ptám tady kolegyně. Tak a můžeme začít. Ale teď to nenatáčím. Jo, já to natáčím. To je jedno. Tak a náš díl dneska končí a budeme ještě dneska natáčet. Tak čau! A pak začne nový film. Budeme hrozně filmů. A prosím vás, dávajte komentáře. Já si myslím, že nemáme ani jeden. A já si myslím, že prostě dávejte palec nahoru a dávejte prosím vás komentáře. My tam ještě žádnej nemáme. Tady kolegyně dělá, co nemá a dělá tady kraviny. Tak ahoj.